dech. Tak se jmenuje projekt, který je v Uhersko-Hradišťském centru Akropolis zdarma k dispozici ženám, které překročily hranici 50 let. Je určený zejména pro ženy zaměstnané, které mají zájem se dál rozvíjet a vzdělávat. Nabízíme poradenství a spoustu zajímavých vzdělávacích aktivit z oblasti IT dovedností, jako je třeba Canva, sociální sítě a tak dál. Pak jsou to kurzy z oblasti měkkých dovedností, jako typologie v návaznosti na to, jak komunikovat s lidmi, s určitým typem osobnosti, pak jsou tam věci, které se týkají zdraví, jako je zdravá záda a jak trénovat mozek a jak se udržet v kondici po 50. A pak je tam něco z důchodového systému a nějaká ekonomická gramotnost. Projekt v centru Akropolis začal v lednu letošního roku a bude trvat ještě do konce příštího roku. Na další vzdělávání a aktivity žen po 50 přispívá Evropská unie. V orientaci i výběru kurzů ženám pomůže vstupní pohovor. Ženy jsou úplně nadšené, když jsme dělali vlastně, když děláme první schůzky, tak říkají konečně tady něco pro nás, protože se ocitají často v situaci, kdy děti odešly z domu a najednou cítí, že je tam tak trochu prázdno, takže to je jakási náplň práce. No a je to docela, si myslím, smysluplná aktivita na sobě zapracovat a někam se posunout. Takže pozitivní ohlasy téměř od všech žen máme. Z dosavadních zkušeností administrátory projektu překvapil obrovský zájem o cvičení a fyzické aktivity obecně. Řada žen ale ráda využije i možnost posunout se ve světě IT nebo sociálních sítí. Všechny kurzy běží v odpoledních hodinách a v přiměřeném rozsahu. Kdo by se chtěl zapojit, stačí vyhledat kontakty na webových stránkách centra, kde jsou k dispozici také veškeré podrobnosti projektu.